Vlak Intercity číslo 531 linky S7 dopravce České dráhy do stanice Tábor a České Budějovice s odjezdem 8 hodin 21 minut odjede od nástupiště číslo 5 jižní část. Prosím pozor, v úseku Chotoviny a Tábor je zavedena náhradní doprava. Sledujte informace dopravce. The Intercity train number 531 service EX7 operated by České Dráhy to Tábor and České Budějovice departing at 08:21 will depart from platform number 5 south section.